Soubor budov Vojenského historického ústavu, ve kterém sídlí armádní muzeum Žižkov, byl postaven na konci 20. let. Od té doby se dají nazvat tyto budovy chrámem vojenské historie. Bylo tady vždy muzeum. Muzeum, ať už to bylo muzeum, které ukazovalo naše legionáře za první republiky, ale i muzeum, které vlastně šlo až do té doby, než byla rekonstrukce. Vždy to bylo pouze a jenom vojenské muzeum. Rekonstrukce těchto budov trvala 4 roky, byla velmi náročná a přinesla velký rozvoj právě armádního muzea. Z 1350 metrů čtverečních jsme se dostali na 5000 metrů čtverečních výstavní plochy. V těch expozicích je celkem 279 vitrín a v těch vitrínách je 7500 exponátů. Ukazujeme tady dějiny vojenství od těch nejstarších až po ty nejnovější. Zahraniční operace armády České republiky, ať už to bylo v bývalé Jugoslávii, v Perském zálivu, v Afghánistánu, v Iráku a v ostatních místech. Vojenský historický ústav připravil právě tyto expozice k loňskému 28. říjnu a od té doby jsou tyto expozice otevřeny a je o ně obrovský zájem. Vojenský historický ústav spravuje ještě několik dalších muzeí. Jsou to muzea hlavně ve Kbelích v Praze, Letecké muzeum, Vojenské technické muzeum v Lešanech Kutýnce nad Sázavou a pak památník obětem Heydrichiády v Reslově ulici a pietní místo v pražských ruzinských kasárnách. To všechno tvoří jeden velký celek a tvoří to vlastně pohled do naší národní vojenské historie. Mnohé exponáty patří k naprostým historickým unikátům a nedílnou součástí expozic muzea je také početná řada audiovizuálních prostředků. Armádní muzeum Žižkov se řadí k nejmodernějším i nejvyspělejším muzejním institucím svého druhu v Evropě, které návštěvníkům nabízí komplexní vědomostní i emocionální zážitek.